Zdravím všechny motorkáře. Téměř po roce se opět vracím na motoškolu do Brna. Loni jsem byl z motoškoly opravdu nadšený a hodně by pomohla. Tak jsem zvědavý, jestli na sobě letos uvidím nějaký pokrok a třeba i pojedu v rychlejší skupině. Dobrý den, jdeme na motoškolu. Tady na parkovišti a pak na registraci. Super, díky. Letošní motoškola je ale pro mě trochu jiná než loni. Svým nadšením jsem zlákal dva kamarády, kteří jeli letos se mnou. Lukáš a Alda. Jsem moc rád, že tu nejsem sám a můžu tento skvělý zážitek s někým sdílet. Zaparkovali jsme motorky a šli jsme na registraci. Na okruhu bylo poměrně rušno. Ten den se zrovna jeli nějaké závody. No a tohle zatím nejsme my, ale za chvíli se na teorii rozvíjíme, jak to udělat, abychom taky tak jezdili. Tak pojďme na to. Dvouhodinová teorie má stejně jako loni dvě části. V té první si řekneme, jak se o motorku starat, jak mají vypadat pneumatiky, jak se nastavit ovládací prvky a spoustu dalších užitečných věcí. V druhé části pak následuje technika jízdy. Při řízení motorky stejnou reakci. Když se lehneme v té zatáčce, tak prudce zavřeme plyn, ať chceme nebo ne. To je sebezáchranná reakce toho řidiče. Jakmile prudce zavřeme plyn a uvidíme ten štěrk na poslední chvilku, tak nikdo z nás už se nebude dívat, kam ta zatáčka vede dál. To se říká fixace na bod. Nebuď nervózní, musíš udržet tu vzdálenost. Tady tu vzdálenost. Jo, vezmu. Jo? Dívejte se, nájezd, průjezd a výjezd z levý zatáčky. Nájezd. Průjezd. A výjezd, zdalou se. No a teď se podívej, jak chceš na to. A jak chceš, zůstaň takhle, prosím. Perfektně, mám mi to ukázalo, neboj se. Teď se dobře dívej, dívejte se, jak má ramen. Teď se dobře dívej, co si, jak se zabavlají, dívej se. Co si dáš řídit kam? Tačí se na něj. Teď tě poprosím, pohoutaj na oka. Kontra rotaci. Teď se podívej, jak tak, teď zůstaň. Tohle je správná poza, poloha při jízdě levou zatáčkou. Teď tě poprosím, zvedni obě dvě ruce, zůstaň v té pozici, neboj se. Ne, drž mi řídka. Tak. A teď zvedni obě dvě ruce 5 cm nad řídítka. A řekni mi, čím se na té motorce držíš? Stehne a cítíš břicho. Jo. Pojďme mu děkuji. A teď to důležitý. A ta zatáčka se opravdu jede na 3 body, nejde se na 5 bodů. A souvisí to s tím, co jsem vám řekl teď. Většina řidičů jede tu zatáčku, jede na 5x. A dobře se dívejte, moje oči ovlivňují práci mojí pravý ruky. Jo? Lidi jezdí a dělají dobrý, tady nic není. Tady taky není nic. Tady taky nic není. Jo, tam se to dotočí. Když si tohle uvědomíte, tak celou zatáčku vám dělá do ruky. Jo? Rozkládá se náha špatně. Zatáčka se fakt jede na 3 body, nájezd, průjezd, výjezd. A teď to kouzlo správného dívání na zatáčky, vy vlastně vůbec nebudete muset řešit práci s plynem. V momentě, kdy se bodem blížím k bodu zatočení, tak už musím mít očima po apexu. Apex znamená, víte, co je apex, vrchol zatáčky. Teď se bavíme o zatáčce, která vám v jednom bodě mizí. To znamená, jedete na silnici, než vidíte kilometr dopředu, to není zatáčka, to je rovně. Zatáčka znamená, že vám fakt ta zatáčka mizí v jednom bodě, dál nevidíte. To je vrchol té zatáčky. A při nájezdu do zatáčky už musím hodit oči do toho potom vrcholu a teď, když pojedu levou zatáčku, tak mě vůbec nezajímá, že tu silnici neznám. Vůbec nemusím řešit, jestli se mi ta zatáčka zavře nebo ne, protože když se budu správně dívat, tak moje pravá ruka mi bude fungovat podle těch očí. A je to tak, že když pojedu levou zatáčku, to tady budete mít perfektní možnost si dneska vyzkoušet na tom kruhu. A když ten levý apex mi začne mizet doleva a začne se mi přibližovat, tak ta zatáčka se zavře. Aniž bych ji nikdy v životě jel, tak budu vědět, že se mi zavírá. A moje pravá ruka ale bude podle těch očí. No a nebude skokově. Já neudělám tohleto, bych přenesl tu váhu rychle na přední kolo. A budu ubírat ten plyn postupně, a ta motorka mi krásně bude plynule zatáčet. Proti tomu, když ten apex budu míjet, tak ten apex týhle zatáčce ten vrchol, tak se mi začne otevírat, půjde mi na pravou stranu a začne se mi vzdalovat. V ten moment já můžu v klidu začít přidávat plyn, protože ta zatáčka se mi otevírá. V momentě, kdy se budu dívat jako řidič motorky pod sebe a ten apex uvidím periferním viděním, tak nastartuju všechny ty chyby, které můžu dělat. Budu motorku spát pod sebe, budu si hrát s plynem a pak už se mi do těch zatáček nebude chtít. Teorie není vůbec nuda a rozhodně bych každému doporučoval ji absolvovat. Jenže praxe je praxe a bez ní je vám teorie k ničemu. Potom až třeba vyjedete a je třeba se spustit ty brzdy, aby jsme viděli. Jo? Takže z těch posledních zatáčky, až vyjedete, tak to ty bílé čáry,
zapleta startovní, tak byste měli začít brzdit, kde bude stát ten člověk, který bude na vás dávat. Jo? Pepa Sršeň nám napřed ukázal, jak se na motorce nejezdí, abychom viděli, co nemáme dělat, a tohle už je potom ukázka, jak by se správně mělo jezdit. Viděl jste ten rozdíl v tom pohybu, že jsem netlačil těch řídítek. Berte to prosím tady, to jenom, aby jsme vás viděli, jak jste na to. My jsme se mohli odrazit s tím, co vám budeme radit. Je to jenom sranda. Tady si dáte každé dvě kola, to hlavní přijde potom na té trati. Ale vyzkoušejte si to tam. OK, tak si to jdu teda taky vyzkoušet. Tady už to znám, tak to trošku zrychlíme. Přijíždím ke stejnému instruktorovi jako loni, ale on si mě už asi nepamatuje. Řekl bych perfektní, jo? Ty pohyby jsou tam vidět, jo, že uděláš tohle to všechno, jo? Ale najedeš strašně pomalu do zatáčky, víš? Nesmí se dívat před sebe. Víc do zatáčky a lepší práce s plynem. To znamená, že se díváš před sebe, jo? Až se podíváš dál, tak přidáš, víš? Měj se před sebe víc, ale líp pracuji s tím plynem. Jinak to nákon, jo, pracuji, jsem to vidět, ale špatně pracuji s plynem, takže oči a plyn. Tady už vyjíždí na minibajkovou dráhu Alda. Alda má BMW R1250 GS Adventure. Je to velmi těžká motorka a v takovýchto menších rychlostech může být trochu problémy ovládat a překlápět. Ale myslím, že to Alda zvládá velice pěkně. A konečně přišla řada i na Lukáše. Ten jede na stříbrné Hondě CBF 600. Alda mezi tím dostává zpětnou vazbu od instruktora a Lukin právě ukazuje, jak umí ovládat motorku v nízkých rychlostech. Každého jezdce sleduje jeden instruktor, který mu po zajetí kola dá zpětnou vazbu na to, co by měl zlepšit nebo na co by si měl dávat pozor a doporučí mu, do jaké skupiny by se měl zařadit potom na velkém okruhu. Takže rozcvičku bychom měli za sebou. Teď si dáme něco dobrého na jídlo a na pití a půjdeme se rozstředit do skupin na velkém okruhu. Abája, tady jak jste svítí, 3K je Sršeň, 1B je Táborský, 6 je se mnou. Na první jízdu jsem si raději zvolil pomalejší skupinu, ať se trochu rozjezdím, s tím, že když to bude dobrý, tak bych na další kolo šel ke Karlovi Táborskému. Konečně je to tu a vyjíždíme na velký okruh. Už jsem se nemohl dočkat. Byla to spíš teda taková vyhlídková jízda, ale na zahřátí dobrý. Alda šel rovnou ke Karlovi Táborskému a když jsem se ho potom zeptal, jak to zvládá, tak říkal, že v pohodě. Tak jsem se s Karlem domluvil, jestli bych druhé kolo nemohl jezdit s ním ve skupině a tam už to tempo bylo o něco svižnější. Máme tady druhou jízdu s instruktorem, tentokrát už ale v rychlejší skupině. A bylo to znát, tempo bylo svižnější a všichni jezdci byli tak nějak výkonově vyrovnanější. Po čtyřech kolech na mě konečně došla řada a můžu jít hned za instruktorem Karlem Táborským. Tady jsme projeli první pravotočivou zatáčku a Karel mi ukazuje palec nahoru.
Zapnu si ještě i pohled zepředu, ať vidím, jaký mám pohyb do zatáčky. Snažil jsem se co nejlíp držet Karlovu stopu, i když mi to teda někdy moc nešlo. Nicméně po dalších dvou zatáčkách mi Karel opět ukazuje palec nahoru a signalizuje, že si vedu dobře. Já jsem z toho radost. Jenom mě trochu mrzelo, že asi po nějakých 3-4 zatáčkách jsme začali dojíždět pomalejší skupinu, takže jsme museli zvolnit tempo a ta skupina byla tak roztahaná na dlouho, že se jí potom nedalo předjet ani na rovince, kde se normálně pomalejší skupiny předjíždějí. Až když jsme se blížili k cílové rovince, která je nejdelší, teď nám Karel ukazoval, že za zatáčkou potom na to šlápneme a předjedeme. Teď to přijde. Jenže každé kolo jsme se měli střídat, kdo pojede jako první za instruktorem, takže jsem musel zpomalit, nechat všechny předjet a zařadit se až na poslední místo. A tohle je takový blbý manévr, protože jsem se nikdy nepamatoval, kolik lidí vlastně ve skupině máme. A tady projel Alda a tady jsem potom poznal vlastně borca, který jel přede mnou i v kole předtím, takže jsem věděl, že se můžu zařadit. A za mnou jde vidět Karel Abraham, který jezdil ve skupince pouze 4 jezdců a teďka taky vlastně nás předjížděl. Právě nám končí druhá jízda, takže jdeme na zpětnou vazbu. Hezký pohyb, ať ukazoval, hezký pohyb. I dobrý ten plyn. Zdržoval jsem tě trošku vyspěnu, ale prostě jsem se sladký. Pak vidím ten vrchní zatáčky a už ukazoval ten plyn. Kluci, pojďte ke mně, jo? Pojďte. A ty jsi škrtkal. Motor se. Půjde tady super věc, vám ukážu, jo? Tohle je první zatáčka, dlouhá. Jedeme odsaď, jo? Po cílovce. Najdu si bod zatočení, to místo, kde tu motorku začíná pomalu sklápět a už se koukám po první vrcholu ty zatáčky. Když jsem jede v půlce a když vím, že tam ta motorka 100% dojede na ten bod, který jsem si vybral, když vím prostě, že to jede tam, kam chci, už se koukám dál a udělám to znova. Když jsem jede v půlce, vím, že trefím ten vrchol, podívám se nahoru do toho kopce. Samozřejmě, jak otočím tu hlavu, automaticky mi tam ten plyn udělá takhle. Jo, proto musíte jít těma očima prostě po té zatáčce. Když se nepodíváte daleko, tak ten plyn nepřidáš, protože když jedu takhle a čoudím sem, tak nevím, co je tam, tak samozřejmě, vole, nedám plyn, protože nevím, co tam je. Udělám se takhle, volno, zatáčka končí, krásně otevřu ten plyn. Takhle to funguje. Před námi je poslední třetí jízda s instruktorem, potom budou už jen volné jízdy. Každou jízdou se malinko zvyšuje tempo, podle toho, jak skupina dělá pokroky a instruktor uzná, že už by se mohlo jet malinko svižnějc. Tohle je pro mě nejhorší úsek trati. Nikdy tady nemůžu trefit správnou stopu a tahle levá zatáčka, to je fakt problém. Tohle byl jeden z těch lepších pokusů. Ale za to tahle zatáčka se mi celkem povedla. Alde byl tady malinko dlouhej na výjezdu, tak se to trochu střihl přes obrubník.
pár kolech jsem se dostal na druhé místo za instruktora a doufám, že na mě vyjde čas a pojedeme ještě jedno kolo, abych se to C-čko snad nějak naučil jezdit. A zase špatně. Ach jo. Bohužel, dneska už se tady správnou stopu nenaučím. Traťáci totiž ukončili třetí jízdu a tak z celé motoškoly jsem vlastně měl zpětnou vazbu, kdy jsem měl přímo za instruktorem pouze ze 3 zatáček. Ale tak nevadí, třeba příště. Důležitý je, že za každou tu zatáčkou jsem viděl palec nahoru. A máme tu konec třetí jízdy, která už opravdu stála za to. A když jsem měl za Karlem ani ne půl kola, tak mi pak řekl, že jedu hezky, což mě potěšilo. Doprava pohyb lepší, doleva je to trošku horší. Doleva to horší. Ale je, hele. Tam nechávám to tělo, do toho prava mi to do výkonu. Ale hele, už jsme byli jako jeli, jo. To už bylo dobrý teďka, no. To už bylo fajn. Jsme jeli. Dobrý tempíčko. Jsi papíry? Pěkný, kuci, pěkný. Jo, je tady velký rozdíl mezi váma, je pár kluků, je opravdu hezky, někdo jde pomalej. Je tady místo pro vás rošecky, jenom prostě přemýšlejte. Pozor na sluníčko, kdyby to vylezlo, aby to se svítilo do obličeje, jak jsem vám říkal. Švejedete ven, první kolo, bianco. Rozehřejte se, potom si zrychlujte, ono to bude svádět, hnedka tomu naložit. Jo, ale kdo chce zajet jako rekord v prvním kole, tak většinou ani nedojede. Jo, je to zbytečný. Jo? V klidu, zveste se, myslete si na ty věci, plynulost, uvolněnost, koukám se. Okay? Tak jdeme na to, ale hlavně opatrně. Všichni už jsou pryč, protože já jsem si ještě předělával kamery. Volné jízdy si dáme hezky ze dvou pohledů. Je škoda, že pohled přední kamery je někdy strašně roztřesený. Asi to je tím, že držák mi trochu praskl a přenáší víc vibrací. Kamera už se s tím potom nedokázala dobře poradit. Vůbec jsem nevěděl, kde můžou být kluci, protože vyjížděli hodně přede mnou. Takže jsem si objel pár koleček a potom jsem jel pomalu. Říkal jsem si, že počkám na prvního, který mě předjede a toho si budu držet. Netrvalo to dlouho a Alda už mě předjíždí. Je to tady ten druhý jezdec, co jde teďka přede mnou. Takže jsem se za něj opatrně zařadil a začala stíhací jízda. Nakonec jsem ho dohnal až za cílovou rovinkou. Tady už vyjíždíme z první pravotočivé zatáčky a Alde jde vidět tady nalevo přede mnou. Od té doby už jsme jezdili pořád v kontaktu. A tady jsem si poprvé hezky škrtl stupačkou. Ale tak blbě, že mě to tak rozhodilo, že jsem myslel, že se z toho po. Dáme si to ještě jednou. Pěkný. Ani nevím, čím to bylo. Možná tím, že jsem se víc soustředil na Aldu, díval jsem se na jeho stopu, no a už jsem začal dělat chyby. Špatný pohled do zatáčky, špatná práce tělem, no a už to bylo. Těch pravotočivých jsem potom měl trochu strach, což jde tady vidět. Tady máme cílovou rovinku a na konci cílovky taky trochu nepříjemná situace, kdy zhruba z 208 km v hodině jsem musel prudce brzdit, protože tady začal být trochu husto a nechtěl jsem Aldu předjíždět ze vnitřku zatáčky, aby se nelekl, aby neměl motorky z obou stran. Tak jsem trochu prověřil brzdy. Naštěstí všechno dobře dopadlo.
A opět kritické místo z minulého kola, ale teďka už bez škrtnutí a celkem hladně. Tohle byl taky možná jeden z těch lepších pokusů, i když stále tragédie. Tady jsem to i já dal skoro až na patníček. Na rovinkách mi Alda vždycky trochu ujížděl. No jo, 100 kW a 143 Nm na jeho BMW jde prostě poznat. Abych s ním mohl držet krok, musel bych hodně podřazovat a vytáčet motor do vysokých otáček někde 10-11 tisíc a víc. A to jsem na každé rovince úplně dělat nechtěl. Takže jsem si to vždycky nechal až na cílovou rovinku. No, tak i tady jsem si teda trochu podřadil, i když nejsme ještě na cílovce. Ta nám začíná až teď. Tuším, že tohle zrovna je nejrychlejší cílovka, co jsme kdy projeli. Dosáhl jsem rychlosti 210 km v hodině. No a když už jsme tak hezky rozjetí, tak si teďka dáme celé kolo bez střihu. Kolo máme za sebou a jsme opět na cílovce. A opět se mi podařilo překročit hranici 200 km v hodině, což se mi letos podařilo několikrát. Vzpomínám si, že loni jsem měl víc jak 200, myslím jenom jednou. Takže nějaký pokrok tam je.
Letošní motoškola byla skvělá a já jsem si jim moc užil. Jednak tím, že jsem tady nebyl sám a mohl jsem emoce a zážitky z celého dne sdílet se dvouma kamarádama, a jednak taky tím, že už jsem tady byl a věděl jsem, do čeho jdu, takže jsem z toho nebyl tak vyvalený jako loni. Určitě bych motoškolu každému doporučil, každému, kdo se chce naučit jezdit správně a bezpečně, tak by si měl udělat čas a aspoň jednou motoškolu navštívit. Já jsem byl loni, byl jsem letos a příští rok určitě pojedu taky. Nejenže je to opravdu skvělý zážitek a zkušenost, kterou jindy nezažijete, ale hlavně se tady dozvíte spoustu skvělých rad a informací, které si potom vyzkoušíte v praxi a hned dostáváte zpětnou vazbu od instruktora. Neberte prosím toto video jako náhražku motoškoly, ale spíš jako návnadu na to, abyste ji sami chtěli absolvovat. Do videa se totiž nevleze ani desetina z toho, co vám přinese osobní účast v motoškole. Jo, Alda jezdil fakt výborně. Na to, že má řidičák půl roku a motorku asi 4 měsíce, tak teda chlobouk dolů. Teď se ještě všichni sejdeme na parkovišti a řekneme si nějaké závěrečné hodnocení. Tady ještě malé porovnání pneumatik před a po jízdě. Dostali trošku zabrat, ale drželi výborně. Poslouchejte mě, jo? Co jsme teďka viděli mezi náma, jak jsme jezdili, tak jsem viděl pár opravdu šikovných. Zelená kava, moje skupina, jo, je těma, super. Žlutá ZX6R, tady byl včera, ne, taky skvělý. Stříbrný monster. Hodně dobrý, akorát pak vždycky jedeš jako půl kola rychle a pak se úplně ubral a tak se zapomněl. A ještě Tuono s slovenskou značkou, taky hezky, fakt hezky, fakt dobře. Jo, pak jsem potkal jsem stříbrný CBF, 600 nebo litr, to je, teď nevím, co to je. První kolo byl hnedka venku dole na Bčku, kdo to byl? Jo, a pak jsem dvakrát tam už byl taky dlouhej. Hrozně prostě, jo, jsem tam vždycky vletěl a už to stáhlo ven. Klídek, jo, vyklidnit se. Kluci, až pojedete teďka domů, jo. Na ty silnice to není taková prdel. Jo, teď jste všichni vyblblí, svezli jsme se, ale uklidněte se na ty silnice, jo. Tam jsou svodidla a stromy a tak dále, jo. Teď je ten adrenalin, teď zase klídek, jo. Že? No tak jako o tobě to sedí. Já neříkám, že jezdím, na to jedno. Ne, opravdu, hele. Řekněte nám nějaký feedback od vás. Bylo to v pohodě všechno, jako, jak se vám to super. Líbilo? Jo? Jo. Ale okay. Jinak, za vás, pohoda teda. Jo, líbilo super. Se. Pojďte, uděláme jednu společnou fotku a spustíme to. Jo, pojďte tady nějak se tady zapneme a... Tohle video je nakonec skoro úplně stejné jako loni. Akorát je malinko delší. Tak doufám, že se vám bude líbit. No a co dodat na závěr? Jízda na závodním okruhu je skvělý zážitek a my jsme si ji všichni tři perfektně užili. Absolvování motoškoly vám otevře úplně jiné obzory, jak jezdit na motorce. Spojení teorie a praxe vám nahradí tisíce kilometrů strávených na silnici. Navíc, když máte možnost dostávat rady od profíků, jako jsou Karel Táborský, Pepa Sršeň nebo Karel Abraham, je to k nezaplacení. Děkuju, že jste se dodívali až sem. Přeju vám tisíce šťastných a hlavně bezpečných kilometrů a třeba se někdy potkáme v motoškole. Tak se mějte.